Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme video ze hry Brawl Stars a dneska to je první díl z mýho nového účtu, který se bude jmenovat Only ITB a CC, protože tady na tom účtě budu jenom natáčet, nikdy nebudu hrát offscreen, to znamená, že vy vlastně uvidíte celý průběh toho účtu. Teďka jsem se ho vytvořil. Jo, teďka tady máme tutoriál. Ten si myslím, že všichni známe, takže to ani nemusím komentovat. A omlouvám se za to, že nevyšlo video, ani nevím jak dlouho, ale docela dlouho. Já jsem byl nemocný, takže nemohl natáčet. Tak nějak v pořádku, i když mám pořád chorýmu, tak už můžu natáčet. Takže Only ITB a CC. Takže máme tady první hru, kde vlastně, teď jsem si toho všiml, ale ještě tady ani neplatí PowerCube, to znamená, že vlastně vůbec nemusím sbírat, protože mi jsou stejně k ničemu. A tady v tom díle bych chtěl aspoň dát nějaký počet pohárků, třeba mohli bychom dát třeba 100, ale ještě uvidím. Ale 100 je takový můj cíl, který bych chtěl dát dneska. Takže tady někde bude poslední. Tady je, už ho vidím. Tak a teďka už to je normální hra i na té mapě, která která teďka frčí, a je to Cavern Kern, ok. Tady na tu mapu je Shelly hodně dobrá, to znamená, že dneska budeme hrát asi primárně za Shelly. Za chvilku, až nám to povolí tu hru, tak já si budu dělat Supercell ID, to vám střihnu, protože nechci, abyste viděli moje údaje. Takže jo, teď už platí PowerCube, protože už to je normální hra. A pořád tady máme boty. A někdo byl, já jsem ho viděl, jo. To vidím. A máme první hru za sebou, máme 10 pohárků, to znamená 1/10 našeho cílu dnešního. Máme 200 PowerCubů, ale ještě nemám, jo, máme coiny. Takže si rovnou vylepšíme Shelly. Já bych si ji dal rovnou na 3, když za ní dneska budeme hrát. Jo, a už si můžu založit Supercell ID, takže počkejte chvilku. Takže jsme zpátky, už mám Supercell ID, to znamená, že tady ještě dostaneme Barleyho a Wizard Barleyho. To je takový bonus, když si to uděláte, to myslím víte, nevím, proč to vysvětluji o něm. Takže máme to equiplý, ale já ještě asi nechci, já za ně asi nechci hrát teďka. Máme tady jackpot, 100 kreditů, to mám pocit, že tam je vždycky, když si uděláte nový účet, ale nejsem si jistý. Tím pádem za tuhle hru bychom už měli dostat netu. Pokud to samozřejmě no vlastně my to nemusíme ani vyhrát, nám stačí 5 pohárků, znamená 4. místo.
Ale já si myslím, že to vyhrajeme, když tady jsou ještě ty boti. Mluvám se, že moc nemluvím, ale já nějaký ty části budu vystříhávat. Takže ty, kde je úplně ticho, tak to vystřihnu, ale když jenom chvilku nemluvím, tak to já nebudu, protože myslím, že je zbytečný. Nice, máme to. Už 10. A můžeme už, jo, máme už nitu. Už máme i banditu šeli z Daily Freebie. Nový Rare Brawler bude El Primo. Dobře. Jo, to je ten úvod té nový season. Máme 500 powerpointů a starter. Tam taky padly powerpointy. A máme nový event, Brawl Ball, ale já budu hrát jenom ten showdown asi dneska. Teďka, jak se na to koukám, tak to Star Road u toho nového účtu je strašně. Až tady máme první mythic. Tak my se tam dostaneme docela rychle, protože jelikož tady jsou sami rare a super rare a že k tomu v té trophy roundě na začátku dostáváte extrémně moc blingu, jo. Tak kdybychom dali dneska 150 pohárků, tak budeme mít už hlavně dost brawlerů. Ale uvidíme. Uvidíme. Máme plus dalších 10 a jelikož se tady jako nemám moc co říkat, tak vám to prostříhával tak, že teďka tak uvidíte, dám si nějaký cíl, samozřejmě nic nebudu vybírat, až budu mít odenčený daily questy, to znamená, až budu mít 60 pohárků, tak se vám zase ozvu. Takže plus 10 a máme našeli 66, to znamená, že na účtě máme další stářo, to jsem nechtěl říct, ale že máme už odenčený daily questy. Jo, nejdřív musíme vzít tohle, tak jo. Máme El Prima. A pokud tady potom, tam potom bude super rare, podle mě. Jo. Myslel jsem si to dobře. Kdyby tam bylo rare, tak ho rovnou získáme, ale super rare ještě nemáme. Odemkly se nám daily questy, co znamená, jo, ty bychom mohli rovnou splnit, protože to jsou takový jednoduchý. Dostaneme za ně za každý 200, to znamená, že budeme už na 4. Tam dostaneme coiny. A jo, vylepšuju teďka jenom Shelly kvůli tomu, že je taková, je hodně dobrá na tuhle mapu. Takže ji vylepšuju a tak no. Jdeme pro ten cube a ubírám už 2250 na poweru 6, takže je hodně dobrý. A s 2 power cubama už budu ubírat přes 2500 podle mě. 2700 ubírám.
Jo, takže mám načtenou ultinu, takže když půjdu na střed, tak to bude velmi v pořádku. Tak ta se dobře prozradila. Dobrý. A asi bych to na těch 100 pohárcích ukončil. Fakt, nebo možná na 150. Jo, na 150 bych to ukončil. Končíme to na 150 pohárcích. Ať dáme ještě ty kredity, ať získáme. A tahle ten účet jsem si založil taky protože já většinou hraju na tom účtě jenom, že jo, off-screen, že skoro vůbec nenatáčím Brawl Stars na mém hlavním účtě, ale řekl jsem si, že prostě budu mít jeden účet, na kterém budu natáčet, a to tím samozřejmě neříkám, že z těch ostatních účtů už nebudu natáčet, jo. To neříkám, ale jenom jsem si chtěla dát takovou challenge, prostě jenom při natáčení. To znamená, že teďka budou, nechci nic slibovat, ale možná na tenhle účet bude dost videí, protože mě to baví. Takhle na těch nových účtech, když ještě hrajete proti těm botům, tak mě to baví, protože to je takový jednoduchý. Oproti těm 30 000, což taky není moc. Nice, máme první místo. Plus 10 opět. A jo, já bych si nějak ještě změnil profilovku. Dal bych si tam... Jo, my toho vlastně ještě moc nemáme. Tak dal bych si tam třeba tu Shelly. A fialový, ať to sedí. Tak. Já bych to udělal, že se vám zase ozvu, až budu mít třeba 125 pohárků a potom to už doženu bez střihu. Takže ozvu se vám, až budu mít 125 pohárků. OK lidi, zapomněl jsem si odstopnout to natáčení, ale dal jsem 150 pohárků, můžete vidět. A unlocknul jsem si Jessie a vylepšil jsem Shelly na Power 7, podle mě. A dal jsem 10 win streak. Takže doufám, že se vám video líbilo a čau.